Bouřlivé vztahy mají vždy velmi blízko k věčné lásce, ale i k věčné nenávisti. V případě Marcela a Kateřiny platí spíš ta druhá varianta, protože po 7letém vztahu se nesešli před oltářem, ale na opačné straně barikády. Jejich italské manželství skončilo fiaskem a dnes si nemohou přijít na jméno. Ničí si zájemně nervy, pověst, ale i majetky. Aspoň v jednom se shodnou. Pokud soud dnes nerozhodne právě v jejich prospěch, přijde na řadu i zničené zdraví. Skončí se dnes tato válka aspoň částečným smírem, anebo se jejich konflikt prohloubí do fatálních rozměrů? Dobrý den. Posaďte se. Děkuji vám. Soud zahajuje jednání v právní věci navrhovatele Marcela Horňáka proti odpůrkyni Kateřině Vojáčkové o náhradu škody na věci paragraf 2929 občanský zákoník ve výši 20 000 korun. Pane navrhovateli, postavte se, prosím. Trváte na svém návrhu, tak jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit, popřípadě doplnit? Trvám na svém návrhu, aby mi bylo zaplaceno odškodné 20 000 korun. Jako gesto vysouzených 20 000 korun věnuju na léčbu tyhle těžce psychicky nemocné ženě. Děkuji, můžete se posadit. Marcel je řidič kamionu. Přátelé ho znají jako sympatického člověka, ale ti, kdo se s ním už dostali do konfliktu, ho vnímají spíše jako agresora. Ano, Marcel je přesně takový. Na první pohled je to milující cukroušek, ale to byste ho měli vidět, když chytne rapla a začne vyšilovat. To je fakt na psychiatra. Paní odpůrkyně, postavte se. Souhlasíte s návrhem? Nesouhlasím. A klidně ušiju tady tomu pánovi pevnou svírací kazajku. Děkuji. Děkuji vám. 29letá Kateřina pracuje jako kadeřnice. Okolí a známí ji považují za veselou, trochu střelenou holku, která vlastně ještě pořádně neví, co od života chce. Dobře, každý jsme nějakej. Já ji neberu, že je temperamentní, ale mít pubertu ve 30, to je moc. Pane právní zástupce, navrhovatele, prosím, předneste váš návrh. Děkuji. Vážený soude, navrhovatel je bývalý dlouholetý přítel odpůrkyně, prožil s ní 7 let v partnerském vztahu. Když se už v podstatě od nich očekávalo, že se vezmou a budou mít děti, odpůrkyně se rozhodla mého mandanta opustit. Při jednom setkání, kdy navrhovatel chtěl všechno urovnat, dostala odpůrkyně z ničeho nic amok a poškodila auto mého mandanta. Vzhledem k tomu, že navrhovatel v důsledku jednání odpůrkyně utrpěl škodu na svém majetku, navrhovatel navrhuje, aby soud uložil odpůrkyni povinnost nahradit navrhovateli škodu na jeho majetku ve výši 20 000 korun. Děkuji. Děkuji vám. Pane navrhovateli, postavte se, prosím, a řekněte nám věcné důvody podání vašeho návrhu. Já jsem se rozhodl, že už nebudu dál sdílet domácnost, společnou domácnost tady s Kateřinou, protože už mě to zkrátka nebavilo. Nebavilo mě to rozchody, pak jsme se zase dávali dohromady a ten pohár přetekl ve chvíli, když jsem zjistil, to že mě Kateřina pohár, podvádí. U mě, já jsem tě nepodváděla, my jsme spolu dávno už nebyli. Kdy jsme nebyli? Co jsme nebyli? No, začalo to totiž tehdy, když jsi na mě vykašlal, vůbec jsi se nezajímal o můj zdravotní stav po potratu. Já jsem tak tehdy jsem si řekla a dost. Já jsem byl v práci. Ty jsi nebyl v práci. Ty jsi byl u rodičů, a vykašlal ses na mě. Já jsem ti volala, ať za mnou přijedeš, jsi přece můj partner. Jak to můžeš vědět? Vůbec... Jak to můžeš vědět, protože když jsi byla v nemocnici? Protože jsem si to ověřila totiž, od víš? Koho? Od koho jsi si to ověřila? No od koho? Od svého nového přítele, že ti u jeho otce přece pracuješ. Jsi zapomněl? Pracuješ. Pracoval prosím, jsem. Obě strany, abyste se teď uklidnili a budeme pokračovat ve výslechu. Vy mi teď řekněte, pane navrhovateli, kolikrát jste se takto rozešli? To se nedá v podstatě ani spočítat, jestli to bylo 20krát, 30krát. Jednou opouštěla ona mě, pak zase já jí, ona mě. Vraceli jsme se k sobě. Já jsem tomu dával ještě jednu, jedinou poslední šanci, která
byla v ten osudný den, kdy mi poškodila moje auto. Ty jsi mi dal šanci, já jsem o to ani nestála. Já jsem tě prosila, abys mě už nevyhledával, abys mi už nevolal, neposílal mi výhružný vůbec, aby si se o mě už nezajímal. Co jsem ti posílal, jaký výhružný? Co jsem ti posílal výhružný? To se ještě uvidí. Jo? Tak to jsem zvědavý. Řekněte mi teď, kdo byl iniciátorem těch věčných rozchodů? Kateřina. To není vůbec pravda. To není pravda. Proč si vůbec vymýšlíš? Víš vůbec, doma, kde seš? Řekni pravdu. Doma. Řekni pravdu. Jak drž hubu? Co si to dovoluješ? Ty primitive. Já, že jsem primitiv. A co si myslíš o sobě? Kadeřnice, úplně blbá. Jasně. Kadeřnice. Blbá kadeřnice? Podívej se na sebe, ty. Upozorňuji obě strany, že takovéto výrazy na soudní půdě nebudeme používat. Omlouvám se. Pane navrhovateli, popište nám teď, jak probíhaly ty rozchody. A to usmiřování, konkrétně. Možná můžete začít u toho posledního. Když jsem přišel z práce domů a Kateřina tam nebyla, ani v pátek, ani v sobotu, ani v neděli, tak jsem si říkal, že se něco děje. Ty jsi mě vykopnul. Já jsem tě nevykopnul, ty jsi sama odešla k rodičům. Řekl jsi mi, ať odejdu, že potřebuješ být sám. Ne, to vůbec není pravda. S tím, že se dáš dohromady, proč si vymýšlíš? Že jsem vůbec s tebou ztrácela čas, ty psychicky labilní člověk. 7 let, chápeš? 7 mých mladých let jsem strávila s někým takovým. Kdo tě živil 7 let? Já jsem tě živil 7 let. Já jsem pracovala. Pracovala? Kolik jsi vydělávala? Kolik jsi nosila domů peněz? Řekni to. Já jsem vydělávala 17 000 čistýho. A to, že si peníze cpala rodičům, to už jako neřekneš, nebo co? Mí rodiče to potřebovali. Ty nechodíš pomáhat? Jsi chodila pak za mnou, škemrala, že potřebuješ peníze, furt peníze. Neškemrala, sám si mě dával proto, abych ti byla dlužna, abys mi to pak mohl připomínat. Jo, nepamatuješ si to? Co si mám zase pamatovat? Jak jsi mi říkal, no jasně, jak kdo ti půjčil peníze, jasně, to víš, že jo, a hnedka, že bez tebe bych nikde nebyla, že bych bez tebe se zhroutila tady. Kdo ti sehnal práci? Kdo ti sehnal práci v tom debilním kadeřnictví? Řekni to. To je lež, prosím vás. Jaká to není lež? Pravda. Ty lžeš prostě, furt a pořád. U vás v rodině lžeš. Jste byli neustále bez práce, můžeš být rád, že něco máš. Já jsem hrdý na svůj práci. Svoje slovo ještě dostanete. Teď mi řekněte konkrétně tu poslední věc, proč jste se tedy rozešli? Protože mi poškodila auto. Poškodila mi auto. Poškodila vám auto. A začala chrápat s mým kolegou. Držíme se teď meritu věci a budeme postupovat chlap, konkrétně. Prosím, uklidněte se teď chviličku, ano? Nebo z toho budu muset vyvodit důsledky. Mluvám se. Pane navrhovateli. Dobře, ona vám poškodila auto. Ano. Jak probíhala teda konkrétní ta akce s tím poškozením toho auta? Popište nám to teď. Jak jsem na začátku říkal, když už nebyla třetí den doma, v pátek, sobotu, v neděli, tak mi bylo jasné, že nikam jinam nemohla jít než k rodičům. Rozhodl jsem se, že za ní přijedu svým autem, že ji koupím kytici, že ji požádám o ruku. Chtěl jsem tím spláchnout všechny naše rozchody, příchody, dohady a tak dále. My jsme spolu ani nebydleli pořádně, jak jsem říkala, pořád jsem byla jednou nohou vystěhovaná, ty si to se mnou ani nemyslel vážně. 7 let si u mě bydlela. To není pravda. Všechno to tvůj brácha byl u nás nasáčkovaný, po kterým jsem furt uklízela. Kateřino, drž hubu. Nedovoluj si tohle ke mně. Jseš normální zlá lhářka. Jo. Je ti to jasný? To se ještě uvidí, kdo je tady lhářka. Uklidněte se a opět napomínám, volte adekvátní výrazy. Pardon. Jak to bylo s tou kyticí? Přijel jsem před jejich barák, zazvonil jsem, Kateřina odevřela, dal jsem mi kytku, ve který bylo malý překvapení. Jaké překvapení tam bylo? Zásnubný prsten, protože měl jsem ji do toho dne pořád rád. Když mi řekla, že tu kytku nechce, hodila ji na zem, v tu chvíli z toho baráku vyšel už dnes můj bývalý kolega a řekl mi, ať se do toho nemontuju, protože začal chodit s Kateřinou, já jsem mu se snažil marně vysvětlit, ať se nám do našeho vztahu neplete, jenže on vztahu? Si nedal říct. Kateřina dostala amok, vzala tu kytici a začala mlátit tou kyticí do kapoty mého auta. A tím prstenem, který byl v té kytici, poškodila
poškodila moje auto. Ty si děláš srandu. Nedělám si srandu. Ty si děláš normálně srandu. Nedělám si srandu, je to pravda. Ty sotva máš, aby si vůbec koupil něco k jídlu a staral se o sebe, to, že ještě, aby si kupoval nějaký drahý prsten, prosím tebe. Tam v té krabice určitě nic nebylo. No, já nemám žádný důkaz, jenom vím, že mi poškodila auto, které muselo do servisu, stálo mě to 20 000 korun. A já požaduji tady po mojí bývalý přítelkyni náhradu škody 20 000 korun českých. Nedostaneš ani korunu. Ale dostanu. Dostanu, neboj. Až je vysoudím, zaplatím ti léčení. Ty blboune. Když už jsi vymyslel takovou stupiditu, že jsem ti tou kyticí, tou krabičkou, tím prstenem poškodila ten tvůj vrak, tak jste si to měli aspoň tady s právním zástupcem vyzkoušet někde na vrakovišti, víš? Vy tedy považujete svůj návrh za opodstatněný. Ano. A jste si jistý, že paní odpůrkyně má mimo tedy vztah jiný než s vámi? Ano. To jsem se dozvěděl na tom místě v ten osudný den, v to pondělí. A já trvám prostě na svém návrhu a věřím, že to vysoudím. Ještě nám řekněte, kdo tam byl všude přítomen. Kdo byl? No, byl tam ten její nový frajer, se kterým začal chrápat pochopitelně a ten prostě se jí začal zastávat. Jo, o něm. Jak to víte, s prominutím, když to řeknu v uvozovkách, že s ním začala chrápat, i když takové výrazy tady nepoužíváme, povídejte. Bylo mi jasné, když 14 dní se mnou nespala a vždycky to měla ráda, že asi někoho má. V tu chvíli, když se tam objevil ten tajtrlík, tak mi bylo jasný, že s ním chrápe. To je tajtrlík, to je chláp na rozdíl jaký od tebe. Chláp? On, že je chláp? Ano. To, že má bohatýho fotra, to je chláp? Byť má bohatýho fotra, on se dokázal postavit na vlastní nohy, na rozdíl od tebe, který se pořád držíš tý maminčininy sukínky, která mě nesnáší a pořád neustále za těch 7 let, co jsme moje spolu rodiče, byli, ty štvala proti huso, mě. Nech na pokoji. Co si to dovoluješ? Co si ty dovoluješ? Co si dovoluješ? Primitive. Nic jiného, ani stejně v tom svým, ty svý výbavě slovní nemáš. Jasně, jasně, ukaž určitě. Se, musím určitě. Opět upozornit obě strany, abychom se vyvarovali takových výrazů. V opačném případě budu muset jednání buď přerušit, anebo dát pořádkovou pokutu. Omlouvám se. Děkuji, můžete se posadit. Děkuji. Paní právní zástupkyně odpůrkyně, prosím, předneste vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, vzhledem ke skutečnosti, že odpůrkyně nejednala takovým způsobem, aby následkem tohoto jednání došlo ke škodě na majetku navrhovatele, není návrh navrhovatele důvodný. Proto odpůrkyně navrhuje, aby návrh navrhovatele byl jako nedůvodný zamítnut v celém rozsahu. Děkuji. Taky děkuji. Paní odpůrkyně, postavte se. A vyjádřete se teď k tomu návrhu. Já vám chci pro začátek říct něco, co vlastně už jste asi možná zjistila, že tady pan navrhovatel je psychicky narušený člověk, prosím. Jak může být psychicky narušený člověk, když jste s ním žila tak dlouhou dobu? To jste nepoznala dříve? Tak znáte to, člověk je zamilovaný, prostě ze začátku, to tak, on takový ze začátku ani nebyl. Víte, já nevím, asi jsem prostě, jak jsem byla zamilovaná, jak jsem byla slepá, jak jsem to tolerovala, asi prostě mám v sobě nějaký put matky Terezy, či co. Ty ani nevíš, kdo je matka Tereza, takže raději mlč. Jaký byl vlastně váš vztah s navrhovatelem? Tak jak jsem říkala, z začátku nebyl takový agresivní, majetnický. Pokaždé, když jsme se pohádali, tak vždycky přilezl, brečel mě jak malý kluk, prosil mě, ať se zase vrátím. Že to nikdy nemělo dlouhého trvání. A potom, jak se změnil navrhovatel? No, změnilo se to hlavně tím, že začal být opravdu agresivnější. Když jsme se hádali, tak mi přišlo. Jak jsem byl agresivní? Jak asi? Nepamatuješ si, když jsem dostal od tebe pár facek, když jsi přišel ožralej domů? Jakých pár facek, co to meleš, Kateřino? Já jsem tě nikdy neuhodil, to, že jsem na tebe zvýšil hlas. To je pravda. To, že tady budeš lhát, ti vůbec nepomůže. Prosím, uklidněte se, obě strany se uklidní, budeme pokračovat ve výslechu. Řekněte mi teď, jak probíhalo to usmířování, když jste se vždycky pohádali, konkrétně například. No, konkrétně, pohádali jsme se, my třeba spolu 14 dní nemluvili kvůli tomu, že chtěl, abych jela za jeho rodinou na oslavu narozenin. Takže jste měli větší pauzy? Ano. Měli jsme. My jsme se třeba spolu nebavili fakt těch 14 dní, když já jsem byla prostě u svých rodičů a on pak mi volal, pořád mi psal, ať se vrátím, pořád mi brečel, jak mě miluje, jak to už bude dobrý. Prostě, že ať se zase zpátky k němu nastěhu, že mi tam udělá království, že tam nebudu muset nic dělat. A kdy jste tedy pochopila, že vztah s navrhovatelem pro vás už nemá tedy smysl? Asi před rokem. Tedy jsme spolu čekali miminko.
Já jsem tedy bohužel potratila, i když, víte, tak se na něj dneska dívám, tak jsem možná ráda, že to dítě jsem potratila, protože bych ho nemohla s takovým člověkem vychovávat. Jak to se on k vám tenkrát zachoval, pan navrhovatel? Vykašlal se na mě. Já, že jsem se na tebe vykašlal? Vůbec se o mě nezajímal. Jak vůbec, jsem se jako nezajímal? O ženu, jak se cítím, jak mi je. Vůbec, já měla rozbitou duši a ty ses na mě normálně vykašlal. Byl jsem v práci, Kateřino, vydělával jsem mě. Peníze. Nebyl jsi v práci. Marceli, ty tady lžeš. Byl jsem pracovně v Polsku. Prosím vás, obě strany se teď uklidníme. A vy mi řekněte, jak vás to tedy poznamenalo, ten vztah, ten jeho postoj navrhovatele vůči vás po tom, co jste potratila? Poznamenalo mě to jako každou ženu. Když prostě čekáte dítě, potratíte, voláte svému partnerovi. A ty si myslíš, že mě to nemrzí? Ty si myslíš, že mě to nemrzí? Nechoval že mi to úplně tak. Jedno? Ignoroval si mě, dělal si, jako by to byla moje vina, jako kdybych ti potom byla na obtíž. Já to potřebuji není vůbec být pravda. Sám. To není vůbec pravda. Já? Chtěl jsem si tě vzít, Kateřino, za ženu. Jenže ty jsi mi kytici, kterou jsem ti koupil. V ní byl zásluhní prsten, rozmlátila kapotu mého auta. Marceli, a jsme u problému, proto tady sedíme. Až budeš příště takovouhle blbost vymýšlet, tak tomu musíš sám uvěřit. Ale je to pravda, je to pane pravda. Pane navrhovateli, teď vyslýchám paní odpůrkyni, prosím, uklidněte se a zdržte se komentářů. Pardon. Já bych chtěla vědět, jestli jste hledala zázemí někde jinde, potom, jak se k vám navrhovatel po potratu zachoval. Jak, ano. Co jste dělala? Kam jste chodila? Víte, jak jste se chovala? Já jsem byla úplně zničená, úplně rozebraná z toho, že člověk, kterýho miluju, mě prostě ignoruje. Jako kdybych pro něj nic neznamenala. Jako kdyby to, co jsme my prožili za těch 7 let, prostě jako kdyby to vůbec neexistovalo. A tehdy se prostě objevil Láďa. Jsi se přestala spát, Kateřino. Co jsem měl dělat? Co já jsem měl dělat? Se už... Nechtěla jsem s tebou už mít nic společného, rozumíš mi? Já už jsem tě odřízla ze svého života. Já jsem to rozbité srdce vzala a vyhodila jsem ho. Jak často jste pak byla v kontaktu s navrhovatelem? Moc často ne, byť se snažil. Mi volal pořád a chtěl se pořád scházet a prostě po tom, co už jsem řekla a dost. Prostě, tak on si chvíli teda se uklidnil, byl teda sám, vykašlal se na mě a pak z ničeho nic mi zavolá, že teda jako se zase potkáme na kafíčku. Víte, co jsem tam dělala? Já tam seděla. Brečela jsem uvnitř a říkala jsem si, tak s tímhle člověkem si chtěla žít? S tímhle člověkem si chtěla založit rodinu? Ne. Takže můžeme říct, že váš vztah s odstupem času hodnotíte jako neplnohodnotný. Naprosto neplnohodnotný vztah. Teď mi konkrétně, ten člověk mě ani nemiloval. Konkrétně mi popište tu událost. S tím autem, s tou kaputou, s tou kyticí, jak jsme tady slyšeli, pohledem, vaším pohledem. Víte, jednou mi prostě zavolal, že by si sem pro mě přijel, že bychom spolu zašli na oběd, což se mi hodilo. Já jsem bydlela u rodičů tehdy a protože už jsem toho měla opravdu dost, tak jsem si řekla, že prostě mu povím, že je konec, ať se s tím smíří. Tak tedy přijel a vnutil mi nějakou kytku. On si myslel, že jeho nezájem prostě o moji rozbitou duši, on nějakým způsobem slepí nějakou kytkou. Dávali jsme to dohromady 7 let. Každý rok jsem se snažil, Kateřino, aby jsme Marceli, založili spolu to rodinu. Pravda. Chtěl jsem si tě vzít. Ty jsi mě, místo toho ty jsi to ani začal vážně se mnou. S mým kamarádem, hele, se kterým se tě seznámil. Prosím vás, zdržme se takových výrazů. Pokud nepřestanete, udělím vám pořádkovou pokutu. My se potřebujeme dostat k meritu věci. A to je, zda škoda byla učiněna na vašem majetku nebo ne. Chci vědět, jak probíhal ten incident. S kapotou, s kyticí a podobně. Víte, když hlavně už... nelži, jo? Nelži hlavně, jo? Když už přijel, tak jsem poslouchala od něj, jak se mě chce vzít a podobné omáčky. Víte, podle mého, mě se mě chtěl zase taková dostat do kalhotek. To je tak všechno. A já už jsem to prostě nemohla poslouchat. Co to zase povídáš, Kateřino, do jakých kalhotek? Marceli, už jsem to nemohla vydržet. Toho tvoje co neustále. Co jsi nemohla vydržet? Pojď vrát se a potom to, zase. To, že jsi se mnou nespala? Ty se mi divíš? Ano, divím se ti. Já? Být na tvém místě, vůbec bych se nedivila. A vůbec bych šoupala nožičkou a vůbec bych se neozývala. Paní odpůrkyně, řekněte mi konkrétně, kolik tam bylo lidí při té události. Byli jsme tam pouze my dva, ale pouze až do chvíle, prosím, když už jsem Marcelovi řekla, ať si tu kytku vezme, že zkrátka nebudu s ním žít, že se k němu prostě už nevrátím. On začal vyšilovat, já jsem volala Láďu, aby za mnou přišel, já už jsem prostě měla strach, že třeba mě zase
že mi zase dá nějakou facku. To bylo normálně na pořádku dne u něj. Ládě je kamarád navrhovatele. Ano. Váš současný přítel. Je to můj bývalý současný kamarád, přítel. Bývalý kamarád. Zdržte se komentářů, děkuji vám. Ano, je to bývalý Takže vy, kamarád. Vy mě teďka chcete říct, že to, co říká pan navrhovatel, to vůbec že není kytka pravda. Poškodila kapotu, není Prosím pravda. Vás, je to nesmysl. Já jsem s tou kytkou pouze hodila ve směru k autě. Tehdy, jak se mohla poškodit kapota, jedině tak, jak jste se tam přetahovali, jak jste se tam prali a spadli jste na tu kapotu. Je to stálo 20 000 korun. Prosím tě. Zaplatíš, proto jsme tady. V té kytce by musela být aspoň 3-kilová žula a tak, abych s ní musela mlátit, aby ti to vůbec něco na té kapotě udělalo, rozumíš mi? Měli jsi si to aspoň vyzkoušet na vrakovišti vy. Paní odpůrkyně, popíráte to, že byste poškodila kyticí kapotu navrhovatele? Popírám, že je to nesmysl, prosím Děkuji, vás. Děkuji, to zatím soudu stačí, posaďte se. Pane právní zástupce navrhovatele, máte doplňující otázky na odpůrkyni? Ano, mám, děkuju. Paní odpůrkyně, můžu vás poprosit? Jistě. Už tady zazněla spousta věcí a já bych si rád zhrnul několik podstatných faktů. Takže paní odpůrkyně, vy pracujete jako kadeřnice, ano? Ano, pracuji a jako kadeřnice. A zmiňovala jste, pokud jsem dobře slyšel, že vyděláváte kolem 17 tisíc, ano? Ano, je to pravda. A z této sumy peněz ještě podporujete vaše rodiče, neboť váš táta je nezaměstnaný a máma je na invalidním důchodu, ano? Je to tak, podporuju, je to normální. A kdo vás tedy podporoval předtím, dával vám peníze, půjčoval, kdo to byl? Marcel, no a co má být? Prostě dával mi občas 3-4 tisíce. Takže vás podporoval, jo? Takže nemůžete to popřít, že by vás nepodporoval. To nepopírám, ale taky to nebylo zadarmo, prosím vás. Vy narážíte na sex. No, nic ve zlým, ale podle mého názoru, když jste spolu byli jako partneři, nepřijde vám trošku zvláštní nechat si za tohle to platit? Děláte si ze mě legraci, že? Ne, nedělám. Vy si myslíte, pokud bych byla opravdu taková, jak mě tady vykreslujete, tak si najdu opravdového boháče, ne tady takového komunistu, co si na něj jenom hraje. Jakýho komunistu ty? Tak takhle tě rodiče vychovali přeci. Jo, aha. Tak to už jsme trošku někde jinde, pane právní zástupce. Můžete pokračovat. Paní odpůrkyně, nechme teda finanční stránku bokem. A my víme, že navrhovatel vás podporoval nejenom finančně, ale i psychicky. Zejména v době, kdy hrozilo, že se vaši rodiče rozvedou. Je to tak? Je to tak, jenomže taky to nebylo jako prostě z dobré vůle. To udělal jenom proto, aby mi to pak mohli vyčítat, aby mi pak mohl říct, že bez něj bych nic nebyla, že bych, bych se bez něj tady zhroutila, víte? A potom mi to pořád a pořád dokola vyčítal a připomínal mi to. Paní odpůrkyně, vy oba dva připouštíte, že váš vztah byl opravdu bouřlivý. Mohla byste říct, kdo byl ve vašich hádkách expresivnější? Samozřejmě, že on. Já jsem ze začátku našeho vztahu byla naprosto klidný člověk. Mě jen tak nic nerozhodilo. Až na něj. To on mě vždycky vyprovokoval, protože ho to bavilo. On čím se tím normálně... tě vyprovokoval? Můžeš říct, čím se tě vyprovokoval? Že si mi nadával. Na mě, na moji rodinu, na moji práci. Já na jsem moje... občas zvýšil hlas na tebe, Kateřino. Občas jsem zvýšil hlas. Zvýšil hlas? Ano. Ty jsi normálně takhle zrůdl, takhle ti naběhla žila a řval si na mě zprostě. Co to meleš? Nadával si mi úplně stejně, jsi jako lhářka. Ten den mě jsi a Láďovi. Normální lhářka. To není pravda. Se dokáže. Paní odpůrkyně, jak chcete říct, že vás takhle navrhovatel vyprovokoval i tehdy, když jste vyhodila zavřeným oknem magnetofon ven na ulici, nebo když jste vyházela nádobí a talíře na chodbu? No a co? No já, a co? Víte co? Nejhorší bylo, že jsem se opravdu nechala vyprovokovat. To bylo opravdu to nejhorší. Takže to připouštíte, že se to stalo. Je o tom i svědecká výpověď ve spisu. Chová se agresivně. Je to magor. Ty jsi magor. Co mě urážíš, ty chudáku? Paní odpůrkyně, odpovídejte na mé otázky, prosím. Nepostihl vás náhodou stejný amok i tehdy v té situaci, kterou tady popisoval navrhovatel, kdy jste poškodila kapotu jeho auta? Jistě, že... To ne. Já jsem tehdy byla pouze ve stresu a bála jsem se ho spíš. Nechytl mě žádný amok. Já jsem zavolala Láďovi, aby u toho byl, ať mu prostě řekne už konečně, ať jde pryč, ať mě neobtěžuje, ať nás nechá prostě žít v klidu. Paní odpůrkyně, mě napadá, že si umíte ty věci docela dobře přizpůsobit. Děkuji, na vás nemám další otázky. Jestli dovolíte, vážený soude, rád bych položil několik otázek svému mandantovi. Děkuji vám. Můžu vás poprosit? Pane navrhovateli, vás určitě zasáhla ta skutečnost, když
vaše dnes už bývalá přítelkyně potratila. Těšil jste se na to dítě? Těšil jsem se na to dítě. Chtěl jsem s Kateřinou mít rodinu. Takovýhle věci se v životě stávají. Já na základě této situace jsem si chtěl dokonce vzít za ženu. Proto jsem ten osudný den, kdy mi zničila auto. Já jsem žádné auto nezničila. Svým autem. Ty bys si ani nevzal. Jak nevzal? Vůbec. Jak to můžeš vědět? Jak to můžeš vědět, že jsem... Cože? Vy jsi bydla 7 let u mě doma. To 7 let. Paní odpůrkyně, prosím vás. Omlouvám se. Pane navrhovateli, po tom potratu váš vztah k odpůrkyni ochladl? Přestala se mnou spát. Já jsem z toho byl v šoku. Pochopitelně. Ty jsi byl v šoku? Ano. Já jsem byla v šoku z tebe, jak ty jsi se zachoval ke mně, k ženě, která nosila tvoje dítě. Ty hovado, ty vůbec nemáš ani úctu k ženám. Já? Já každopádně už nemám dalších otázek, děkuju. Děkuji vám. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, máte nějaké dotazy na navrhovatele? Ještě několik málo. Mohu vás poprosit? Ano. Pane navrhovateli, ať už byly vaše niterné pochody po potratu jakékoliv, vy jste za každých okolností měl stát při odpůrkyni, když jste ji tak miloval. Proč jste se tak nechoval? Byl jsem v práci, vydělával jsem peníze, byl jsem v Polsku, jelikož jsem kamioňák. Pane navrhovateli, k vaší cestě do Polska se ještě dostaneme, mě ale zajímá jedna věc. Moje mandantka 12. srpna samovolně potratila. Hned na to vám telefonovala. Následně ji záchranná služba odvezla do nemocnice, kde další 3 dny krvácela. A vy jste se za ní nezastavil. Je to tak? Je to tak. Jsem ani netušil, že je těhotná, popravdě. Protože, že přestala kouřit, to dokážu pochopit. Ale ty mejdany, ty tvoje kamarádky, bary, alkohol a tak dále, si budeme povídat. Co si vymýšlíš? Pane navrhovateli, vaše partnerka vám volá, že jede do nemocnice, protože potratila a vy nevíte, že je těhotná. Já jsem se to dozvěděl v ten den. V ten den, kdy potratila. Ano. Že? Ano. Že jako když tiskne. I tvoje mamka to věděla, celá tvoje rodina to věděla. Byli to jsme jim to tam pravda. Oznamovat. To není společně vůbec pravda. Jsme tam byli. Tvoje mama mě ještě buzerovala. Jak tě moji rodinu nech na pokoji, Kateřino, jo? Buď tak laskavá. Pane navrhovateli, dobře, pojďme se posunout dále, protože zjevně nemá cenu se tady o tom dále bavit. My jsme si samozřejmě zjistili, kde jste v ten daný den byl u vašeho zaměstnavatele a ten nám potvrdil, že jste řádně čerpal dovolenou. Tedy ono se to potom trochu změnilo, to je pravda. Teď se pojďme dostat k tomu incidentu. Mě by zajímalo, co se stalo s tou kyticí po vašem incidentu, vaší rvačce se současným partnerem odpůrkyně. Kytice zůstala ležet na zemi. I s tou krabičkou, s tím drahocenným snubním prstenem? Ne, to jsem si vzal. To jsem si vzal, protože jsem ten prsten nechtěl tam žádný tak nebyl. Nechat na chodníku a... Jasně, to chápu. A kde je ten prsten? Mám ho někde doma. A proč to sem nepřinesli jako důkaz? Jsem vůbec netušil, protože že žádný jsem neexistuje, jako Marcelku, jen to přiznej, prosím. Já si také myslím, 9 tisíc korun, Kateřino, 9 tisíc korun mě stál ten prsten. Já si také myslím, že možná jste ho sem nepřinesl, protože vlastně žádný ten prsten neexistuje. Já bych se už dál nebavil o tom prstenu. A mě by ještě ale, pane navrhovateli, zajímala jedna věc o tom prstenu. Mohl byste nám zmínit aspoň název zlatnictví, kde jste ho kupoval? To už si nepamatuji. To už si nepamatujete. A pamatujete si, zdali u sebe máte alespoň nějaký doklad ze servisu o tom, jak byla poškozena kapota vašeho auta? No, to nemám. To nemám. Taky nemáte. No, tak pane navrhovateli, ale potom jsou všechny vaše argumenty naprosto směšné. Můj bratr je mi svědek, že ta kapota byla poškozená, vyměněná, stálo mě to 20 tisíc korun a já žádám po Kateřině, aby mi tuhle částku uhradila. Ano, váš bratr tady dnes vystoupí jako svědek, který se s ním o tom pobavíme. Já vám zatím děkuji a mám ještě nějaké otázky na svou mandantku. Prosím, děkuji. Paní odpůrkyně, proč si myslíte, že to s vámi odpůrce, pardon, navrhovatel, vlastně nemyslel vážně? Jak už jsem říkala, tady Marcel si ani pořádně nepřál, abychom spolu bydleli. Vždyť já jsem byla pořád jednou nohou vystěhovaná, pořád jsem měla zbalený svůj kufříček. Kdyby ho zase náhodou chytl nějaký amok a vyhodil mě zase z toho bytu. Já jsem tě nikdy z bytu nevyhodil, Kateřino. Je to pravda. Nikdy jsem tě nevyhodil. Chodila si za svýma rodičema samovolně. Pak si přišla, omluvila se a bylo všechno v pořádku. Já se omluvila, to ty si se neustále omlouval, protože pořád si mi něco vyhrožoval, nebo si se mě napřahoval, nebo si pořád něco vymýšlel. Že se vůbec nestydíš tohle říct po tomhle všem.
Paní odpůrkyně, ale protistrana, pan navrhovatel tvrdil, že jste bydlela u něj v bytě. Sedm let. Bylo to střídavé, protože pokaždé, když jsem si tam vytvořila ten svůj kouteček, to takové zázemí jsem si udělala, tak vždycky přišel tady Marcel, vždycky mi to celé vyházel a říkal, ať si to rychle zbalím, ať vůbec tady nešpekuluju o ničem, že ať to moc neunáhlíme, ať se zase odstěhuju k rodičům. A neustále nervózní, a kdy už budu pryč, a kdy už tady bude mít klid. To vůbec není pravda. Je to tak. Víte, co na mě to působí, že vy jste se vlastně u navrhovatele necítila moc komfortně. Je to tak? A trošku to na mě působí, jak kdybyste se mu vlastně vnucovala proti jeho vůli a spala se mu s prominutím do bytu, když to tak řeknu. Právě, já jsem měla právě taky ten pocit. Bylo mi to velmi nepříjemné. Pokaždé chodil, jak jsem říkala, nervózně, a když už budu pryč, a aby tady muž mohl mít někoho jinýho. A snažil se navrhovatel nějak tu situaci změnit? Byly občas chvíle, kdy, řekněme, zlaté chvíle, kdy se snažil? Ale tomu dlouho netrvalo. Opravdu, vždycky po nějaké fakt velké hádce mi volal, já jsem vždycky přišla, on mi slíbil modré z nebe, že prostě už bude dobře, že už se změní, že všechno bude v pořádku, hlavně ať nepláču, hlavně ať tam prostě s ním zůstanu. Ale jak říkám, dlouhého trvání to opravdu nemělo. Ještě se zeptám, byl tady zmíněn vlastně váš vztah s jeho rodiči. Jaký názor byste k tomu řekla vy? Byla to pravda, že jste se hádali? Oni mě nesnášeli. Pokaždé jsem tam měla k ním jet. Pokaždé moji jsem si prostě... Tě měli rádi, Kateřino. Neměli mě rádi. Přijali tě normálně do rodiny. Oni tě přijali. Oni tě štvali proti mě. Dívali se na mě skrz prsty. Jsem obyčejná kadeřnice, jako kdyby si ty byl nějaký vysokoškolský inženýr, ty docente. Docente kamionisto. Já se za to nestydím, že jsem kamionista. Já se ještě zeptám, po tom incidentu uklidnila se nějak situace u vás v domě? Ani moc ne. Pořád mi volal, pořád mi psal nějaké výružné listy. Já, že jsem ti psal výhružné listy? Ano. Co to povídáš, Kateřino? Ano. Výhružné listy, můžete to nějak dokázat? Samozřejmě. Mám tady dokonce i jeden z těch slušnějších jsem, prosím, vybrala. Omluvte, teď budu citovat. Ahoj, Štětko. Tak co? Jak se ti daří v nové posteli u nového kořene? No, co se ptám? Asi roztahuješ nohy, jedna radost, co? Ale nemysli si, že takhle to skončí, protože ty ke mně přilezeš. Ale pak ti nakopnu já do té tvé... Však víte co. Já myslím, že to nepotřebuje komentář. Já vám děkuji, nemám víc otázek. Taky vám děkuju. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka Vladimíra Horňáka. Dobrý den. Tímto vás poučuji, že musíte mluvit pravdu a nic nezamlčovat. Rozumíte mi? Ano, rozumím. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Jsem starší bratr Marcela. Jsem bratr navrhovatele, nebo jak to tady říkáte. Já jsem věděl od začátku, že to takhle dopadne. Viděl jsem jí to v očích, že to manipulátorka a zrádkyně. Jaký je váš názor na dnes projednávaný návrh na náhradu škody majetku? Já si myslím, že těch 20 tisíc, co chce můj bratr po slečně, že to je jenom kapka, co do ní za těch 7 let vrazil. To je opravdu jenom kapička. Takže jestli dostane těch 20 tisíc, tak je to prostě málo. Ano, myslím si, že bratr, že to jsou oprávněné peníze, které má dostat. Děkuji. Pane právní zástupce, navrhovatele, je to váš svědek, můžete klást otázky. Děkuju. Pane svědku, jak byste charakterizoval osobu odpůrkyně, podle vašeho názoru? To bych mluvil jenom půl hodiny zprostě. Je to podle mě zlatokopka. A navíc je tak blbá, že si vybrala kluka, který jezdí kamionem. Tak co vám budu vyprávět? A podle vás, jaký je postoj? Pane svědku, podle vás, jaký je postoj odpůrkyně vůči navrhovateli? Já jenom se omotala kolem prstu, vůbec to nemá ráda, je to prostě taková. Je prostě vypečená, no prostě, co vám bude kládat? To si vymýšlíš, prosím tě. Já si nic nevymýšlím, já jsem to všechno viděl. 7 let vedle nich žiju, koukám se na ně. A podle vašeho názoru, jaký je postoj, nebo byl postoj navrhovatele vůči odpůrkyni? Je to můj mladší brácha, já si prostě jako, je to takový trapný, ale prostě byl celou dobu zamilovaný, byl jak student zamilovaný. Prostě všechno, co se vymyslel, tak jí udělal, skákal v okolí. Brácho, promiň, choval si se někde jako pitomec. No. Já jsem mu to říkal, ale. Takže podle vašeho názoru to navrhovatel myslel vždycky s odpůrkyní vážně? Vždycky to s ní myslel dobře, vždycky.
A dokázala to odpůrkyně podle vás? Samozřejmě, že ne, všechno jí bylo málo. Jsem myslel, že nějaká královna nebo co. A jak se to projevovalo? Ano, rozkazovala mu, furt chtěla po něm nějaký věci, furt do... Já nevím, přišel jsem k němu na návštěvu, ona tam seděla jako princezna, kouřila cigáro a brácha vařil, dělal mi kafe, okolo mě skákal můj brácha, co ona seděla jak princezna. Prosím tě, ty jsi tam byl furt nasáčkovaný, do potobě uklízel. No ty určitě ne. Ty určitě ne. Je vidět, že jste bráchové, oba dva se vymýšlíte, jste nepitomosti. Ano, jsme bráchové. Ano, my se máme rádi, v naší rodině nějaký vztah. Máte ne jako v té rádi. Vaší. Hele, já když vidím. Pane Světku, jaký byl vztah odpůrkyně k vašim rodičům? Já si myslím, že to jako, víte, přišla a hrála, jakože je má ráda, ale já se jí nevěřil. Naše máma jí taky nevěřila, oni prokoukla hned, když tam přišla. A zase, je to můj mladší brácha, tak jsme nikdy, my jsme mu to nechtěli říct do očí, rozumíte? Vaše máma jak se to projevovalo, mohl byste uvést, pane Světku? Mojí mámu si do huby neber. Jaká huba, mluv slušně, víš vůbec, kde seš. Jsem jste oba dva primitivní, proboha. Prosím vás, držíme se meritu věci a povídejte tady s panem zástupcem. Já bych poprosil, kdybyste mi mohl odpovědět na otázky ještě, pane Světku. Mohl byste uvést nějaký konkrétní případ, jak se to projevovalo, ten vztah odpůrkyně k vašim rodičům? Byla u nás na návštěvě. Stropila tam tak neskutečnou scénu kvůli nějaký hovadině. Prostě já už se to ani přesně nepamatuju, ale byla to nějaká prkotina. Vzala nějakou památeční vázu, kterou máme doma 200 let a rozbila ji tam vozeď. Prostě chovala se jak hysterka. Vaše máma tady šila do Marcela, že jsem obyčejná, že nejsem dost dobrá pro svého syna. No to syna. Nejseš, no. A já jsem to slyšela, co jsi smyslela. Na základku chodila 12 let. Proč jsi tu vázu? Protože jsi zase byla v amoku. Je ti to jasný? Takový pitomec. Máma byla naštvená, že Marcel chodí s kadeřnicí, jako kdo by s ní jako... No, prostě nemám slov na to. Pane Světko, byly takové výbuchy, jak jste teď popsal právě před chvíli u odpůrkyně ojedinělé? Neustále furt dělala nějaký scény. No u nás doma, když byla návštěva, se trošičku krotila, hrála jakože taková ta slušná. To jo, to jako ta se krotila. Ale normálně, když si myslela, že se nekoukám, nebo když tam není svědek, tak prostě byla hysterická, prostě urážela bratra, chovala se k němu jak ke sluhovi, jak kdyby to byl nějaký její sluha, a ne partner. Tohle nemůžu ani promiň, bráchu, zvolí, nezlob se na mě. Vraťme se ještě k tomu těhotenství, jak to probíhalo? No tak bůh, jestli to bylo jeho, že jo? No tak to si vyprošu. Já jsem to si vyprošu. Nevěděl, že jo, takže... Bůh, jestli to bylo jeho. A vůbec, Marcelku, víš pak, proč jsi nemohl dostat jednou do bytu? Copak, nepověděl jsi mu to? Já jsem se totiž sprchovala, jak jsi přišel tehdy z práce, mohl se dostat do bytu, já jsem se sprchovala. No. A měla jsem takové tušení, že tady prase... Na tebe jsem tak zvědavej, ty hvězdo, na tebe jsem tak zvědavej. Prosím vás, uklidníme se a budeme se držet meritu věci. Řešíme tady majetkovou... Uráží i mě? Prosím vás, ještě jednou vám říkám, pane Světku, my tady řešíme škodu na majetku, ano? Neřešíme to, co mezi nimi bylo a tak dále. Řešíme škodu na majetku. Prosím, pane právní zástupce, můžete pokračovat otázkami. Pane Světku, mohli bychom přejít k tomu incidentu, během nějž měla být poškozená kapota auta vašeho bratra? Byl jste u toho, ano? Nebo nebyl co jsem o tom u toho, víte? Potom mi bratr zavolal, podíval jsem se na to auto, bylo zničené, přece se můj bratr nezničí auto a přece mi můj bratr nebude lhát. A podle vašeho názoru, byla by toho odpůrkyně schopna toho udělat? Samozřejmě. Ano. To na 100% byla ona, to udělala ona. Zničila mu auto, podle mě zase dostala nějaký záchvat, nebo se mu chtěla pomstit, nebo já nevím. Já prostě jí do hlavy nevidím. Dobře, děkuju, nemám další otázky. Děkuji vám. Paní právní zástupkyně odpůrkyně, máte na svědka otázky? Ano, mám. Pane Světku, jak to, že jste tak narychlo mohl odjet s bratrem do servisu? My víme, že jste majitelem obchodu se zahradnickými potřebami, to jste si jen tak odskočil z práce? Jen tak jsem chtěl pomoct svému bratrovi, ano, jen tak. Je na tom něco špatného? Vy byste to neudělala? Pane Světku, dobře, pravda je taková, že vy v tuto chvíli bydlíte u bratra. Tedy abych se poopravila, vy jste u bratra již bydlel, ještě během vztahu s mojí odpůrkyní. Občas u něj přespávám. Občas, jsi tam byl pořád. Když jsem byl na cestách, tak brácha mi hlídal byt, aby si něco neukradla, víš? Co si to dovoluješ? Byl jsem tam, abych hlídal jí? Já tak po tobě něco hodím, že ti huba neupadne. Prosím tě, nerozkřikuj se tady, buďte hodná, jo. Vy jste přebýval v bytě proto, abyste hlídal od. Aby mu tam něco neukradla, aby se tam netahala nějaký šanstry svoje. A tak asi to se mnou myslel vážně, tady to vidíte. A není to spíše proto, že byla navrhovateli příjemnější vaše přítomnost než odpůrkyně? No tak já nevím, možná ve finále, když se furt hádali, tak asi mělo
byl rád, že tam někoho má k sobě, já nevím, ale prostě... Takže pane svědku, já myslím, že je na čase, aby jsme otevřeli oči vašemu bratrovi a trošku mu nastínili celou situaci. Když byl pan navrhovatel služebně pryč, vy jste v bytě, v jeho bytě, hlídal opakovaně jeho byt. Obtěžoval odpůrkyni, je ano, to pravda? Je to... Na ní bych nesáhl, ani kdyby byla poslední holka na světě. Co kecáš? A napamatuješ, jak jsi se mnou koketoval minule? Koketoval. Že prý, seš k sežrání, můžeš tady k mně chodit v kalhotkách, mě to vůbec nevadí. Měl jsem v sobě 3 promile, kdyby tam okolo mě přišel, prošel i ty, tak mu to řeknu, prosím tě. Fakt obyčejný lhář, seš jednoduchý. Ty seš lhářka, ty seš lhářka. Prosím vás, uklidíme se a budeme pokračovat ve výslechu svědka. Prosím, paní kolegyně. Já jenom se ještě zeptám na závěr. Vy tedy popíráte, že jste obtěžoval odpůrkyni? Se na ní podívejte. Děkuji, to mi stačí. Děkuji. Pane svědku, můžete se posadit. Soud předvolává Ladislava Frýdka. Hajzle. Dobrý den, pane svědku. V jakém jste vztahu s účastníky jednání? Jsem bývalý spolupracovník tady Marcela a nynější přítel Káti. Jako upřímně, že by se mi sem dneska chtělo jít a vykecávat se tady, tak to fakt ne. Ale pak jsem si řekl, že aspoň bude sranda. Myslíte si, že návrh na náhradu škody je oprávněný? Myslím si, že není. Normální podrazák. Je absolutně absurdní, protože každému chytřejšímu člověku Marceli je jasný, že kytkou nejde rozmátit kapota auta. Ale všechno jde, jsi normální podrazák, jsi kytkou podrazák, jsi podrazil. Jsi blázen. Jsi podrazil. Já si myslím, že těch 20 000 si vysoudíš. Doufáme, že ne, tak si je použij na svoji léčbu, ty idiote. Prosím, uklidníme se a budeme pokračovat. Paní právní zástupkyně, je to váš svědek, můžete klást otázky. Pane svědku, jak dlouho se znáte s navrhovatelem? S Marcelem se znám nějaký ten rok, protože pracoval ve firmě mýho táty. A co víte o vztahu účastníků jednání? Jediný, co vím, že Káťa se trápila, protože Marcel je totální psychouš. Jaký psychouš? Trápil jí, terorizoval a nedal se s ním vydržet. Ty jaký to víš psychouš? Moc dobře, prosím. Jaký psychouš? Jak se ptáš, ty idiote, pane muže? Neříkej mi idiote, málem, ty kreténe. Když si málem plesknu facku, ty vole, buchy, si nekopou do břicha. Jak to ty můžeš vědět? Jak ty to můžeš vědět, ty kreténe? Prosím vás, nechte toho, já vám uděluji teď pokutu ve výši 5 000 korun a vám taky. Budeme pokračovat dále. Děkuji vám. Prosím, nejste oprávněni diskutovat se soudem, pokud nejste vyzváni. Prosím, paní zástupkyně, můžete pokračovat. Ty se nestydíš, ty. Pojďme k meritu věci. Pane svědku, odkud jste se znali s odpůrkyní? S Káťou jsme se znali, takže nás představil Marcel a poté jsem chodil k ní do kadeřnictví. A jak často jste se vydali ještě během jejího vztahu s panem Dříve jsme se vydali celkem často, protože jsem chodil s jednou slečnou a to byla nejlepší kamarádka Káti. Takže celkem Takže jste často. Chodili třeba na nějaké akce společné? Ano, jasně. Ale a chodil jako... i navrhovatel? Nechodil tam, protože vždycky se vymlouval na to, že je unavený z kamionu, což nebyla vůbec pravda, protože jsem, to jsem samozřejmě Kátě neříkal, protože jsem věděl, že pracoval na baráku svých rodičů, to tajela, byl unavený. Mě do toho nic není, tak proč mi to říkal? A co mě do toho? A proč tady vytahuješ nějaký no, barák protože svých nebyl, rodičů? Protože jsi nebyl s náma, se ptala, ne, navrhovatelka. Jo. Pane svědku, řešil někdy navrhovatel konflikty se svou partnerkou i fyzicky? Nemůžu to potvrdit, ale bylo mi řečeno od Káti, že několikrát se napřáhnul a co vím z minulého vztahu, tak několikrát profackoval tu svoji bývalou. Nevíš proto, vůbec nic. Proto od něj odešla. A jaký je teď váš vztah s odpůrkyní? S Káťou teď se vydáme, poznáváme se a uvidíme, jaký to bude. Nechci nic prorokovat, jaký to bude, uvidíme. A podle vás, jak vnímá teď ten váš vztah navrhovatel? Tak samozřejmě logicky Marcel naštvaný a proto spunktoval tenhle ten soud, aby jí zatopil pod kotlem, protože je vzteklej, utrpělo jeho ego a proto se takhle mstí Kátě, úplně zbytečně Marcel. Já vůbec nemstím. S tebou si to vyřídím venku, jo. Pane svědku, popište nám ten incident, během kterého tedy došlo k poškození kapoty auta pana navrhovatele. Upřímně jsem hrozně rád, že jsem tam vůbec byl. Bůh ví, jak by to dopadlo s Káťou, protože upřímně to jsem ještě neviděl. Jemu šla normálně pena od huby, jak vzteklej čokl, protože Káťa mu řekla, že už s ním nechce dál být, absolutně slušně. A on zuřil a když se k němu otočila z zády, hodila tu kytku vlastně na tu kapotu, tak on ji chtěl napadnout. V tu chvíli jsem zasáhl já, postavil jsem se mu do cesty a začali jsme se prát.
A co ho podle vás tak rozuřilo? No samozřejmě to, že se našla jinýho přítele a to, že s ním nechce bejt, ale logicky, jaká holka by s ním chtěla bejt? Díky. Já se vás ještě zeptám, aby jsme to trošku objasnili. Vy jste tady řekl, že jste se teda na sebe vzájemně vrhli. Vy jste padli na kapotu toho auta? Mám pocit, že jo, ale vím naprosto stoprocentně, že s tou kapotou nic nebylo. A taktéž vím, že tou kytkou nic té kapotě neudělal. Takže vůbec nevím, kde si to udělal, jestli dupal na tu kapotu, jen aby prostě zatopil Káti pod kotlem. Nechápu to vůbec. Já vám děkuji, to mi stačí. Děkuji vám. Pane právní zástupce, prosím, máte taky nějaké otázky? Mám jednu. Pane svědku, jak vážně to myslíte s odpůrkyní? Tak jak už jsem říkal, my se poznáváme a uvidíme, co bude. Nějak to neřeším. To jsme asi všichni trošku zvědaví, co bude, protože vaše srdce bude asi hodně velké, neboť my víme, že v Jihlavě máte dlouholetou přítelkyni a jezdíte za ní. Popíráte to? Je to tak. Co to prosím? Tady, to snad není podstatný, ne vůbec. Ty si do toho nemontuj. Ty drž hubu, laskavě. Ty drž hubu. Vysvětli mi to. Páďo, vysvětli mi to. Prosím, já ti to potom vysvětlím. Ty to tady neřeš, to je prostě úplně, to do toho nepatří. Pak ti to vysvětlím. Ty jsi tvrdil, že spíš jenom se mnou. Nedělej scény, prosím. Paní odpůrkyně, uklidněte se. Pokračujeme, prosím, ve vašem výslechu. Já prakticky nemám další otázky. Hodně štěstí, pane svědku, a pozor na auto. Děkuju. Pane svědku, můžete se posadit. Děkuju. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek jménem České republiky. Ve věci navrhovatele Marcela Horňáka a odpůrkyně Kateřiny Vojáčkové o náhradu škody na věci soud návrh navrhovatele v celém rozsahu zamítá jako nedůvodný. Odpůrkyně má právo na náhradu soudních nákladů a to do 3 dnů ode dne nabytí právní moci tohoto rozsudku. Odůvodnění. Navrhovatel neunesl důkazné břemeno a neprokázal, že se stalo to, co tvrdí, a ani to, že mu vznikla škoda na jeho vozidle v takovém rozsahu, jak uvádí. Soud skončil, můžete se rozejít. No jasně, tohle určitě zařídil Láďu Fotřík, se dalo čekat. Věřím, že po dnešku je Láďa odkopne. Já už opravdu nevím, komu a čemu mám věřit. To jsem fakt tak naivní, že se vždycky zamiluju do toho nepravého. Po jednání proběhla venku před soudem bouřlivá hádka mezi Kateřinou a Ladislavem. Tomu nakonec povolili nervy a po Kateřině se ohnal, čehož samozřejmě hned využil Marcel a pustil se s ním do rvačky. Výsledek? Oba skončili v nemocnici s pohmožděninami a odřeninami. Kateřinu čeká ještě další perná zkouška. Musí oznámit Ladislavovi, že je s ním těhotná.